Dobrý den, dámy a pánové, u mikrofonu Marek Brávník, makroekonomický analytik společnosti Golden Gate. Dnes přicházíme v poměrně těsném sledu s aktualitou, která bude pojednávat o tom, jak vidí Bitcoin velcí hráči právě v současné době. Ten krátký rozestup mezi předchozí a dnešní aktualitou je dán zejména tím, že za ty dva dny se na trhu Poměrně jasně vykreslila změna situace. To znamená, v zájmu toho, abychom podávali co nejaktuálnější informace, je potřeba tuhle změnu okomentovat. Pojďme se podívat, co se na tom trhu stalo. Na grafu, který znáte, to znamená týdenním grafu, vidíte, jak cena v souladu s naší předpovědí zasáhla tu historickou hodnotu. Jenom si všimněte, že proti těm dvou předchozím vrcholům, které jsou označeny žlutými šipkami, ten současný zásah toho all time high vypadá diametrálně jinak. Na tom bíčím rally, které probíhá teď, nejsou prakticky žádné návratové červené svíce týdenní. To je poměrně velká věc, protože to dost možná ukazuje na změnu celého normálu, na který jsme u Bitcoinu zvyklí. Tak to prostě na těch trzích chodí, že co je pravda jeden den nebo jeden týden nemusí už příští týden platit a právě proto, abychom byli schopni se pružně přizpůsobovat měnícímu se trhu, komentujeme tenhle ten průběh. Já to na dalších grafech ještě rozeberu, protože se podíváme na detail a potom jakoby odstoupíme a podíváme se i na kontext. Takže tady vidíte, že naše predikce ohledně zásahu historických maxim vyšla. A teď se podíváme na to, jak vyšla a co to znamená pro další vývoj toho trhu. Když se podíváme na denní graf, to znamená jedna svíce tady, není jeden týden, ale je to jeden den, tak vidíme, že na trhu proběhl zásah All Time High, to je ta dlouhá modrá svíce, a po něm přišla poměrně výrazná, rychlá a velmi ostrá korekce. Jenom pro vaše informaci, tahle ta poklesová svíce, včetně toho knotu dolů, znamenala propad ceny zhruba o 15%. To znamená, pokud ekonomická teorie definuje korekci jako 20% pokles ceny, tak se v případě Bitcoinu dá říct, že korekce již proběhla. A samozřejmě bychom si netroufli odvodit to od jediné svíce. Jde o to, že ta další svíce nepokračovala v poklesu. To znamená, ta korekce byla velmi prudká, velmi rychlá a já vám za chvíli ukážu, proč. Tady na tom denním grafu je dobře povšimnout si těch zelených značek, které ukazují, že každý další propad trhu je nižší než ten předchozí. Odborně tomu říkáme, že ten trh tvoří vyšší a vyšší minima. To znamená, že ten trh je ve velmi silném rostoucím trendu. To znamená, ta, ta anatomie nebo ten detail, toho zasežení All Time High je v současné době diametrálně odlišný od těch předchozích zásahů All Time High, protože tady prakticky proběhla korekce v řádu jednotek hodin. Jo, a ještě ke všemu to bylo v době, kdy my jsme nemohli reagovat, protože to byly večerní, noční hodiny a tak dále. Takže. Proto si myslím, že jak jsme ještě v minulé analýze očekávali hlubší korekci, tak teď není vyloučené, že žádná taková hlubší korekce nepřijde, protože trh už skorigoval o 15% a vrátil to zpátky. Na té červené svíci, na tom dlouhém spodním stínu, vidíte velmi ostré odmítnutí toho poklesu. A další den ta svíce to odmítnutí poklesu potvrdila. To znamená, že na trhu se klesat pravděpodobně nebude. Když si to jakoby odzumujeme a podíváme se na kontext, na měsíční graf, tak tady vlastně vidíte, jak vypadaly ty předchozí all-time high a jak vypadá ta současná all-time high. Na té první i druhé all-time high okamžitě po zasažení té historické maximální hodnoty přišla velmi ostrá korekce, která trvala, dejme tomu čtvrt roku, než ten trh začal znovu růst. A jak vidíte, při současném zasažení All Time High se žádná taková korekce nekoná. A velmi pravděpodobně je to dáno právě tím, že se na tom trhu Bitcoinu úplně mění to, co je a co není normální. Tou příčinou té změny jsou samozřejmě zavedené bitcoinové ETF, protože najednou dostali i velcí hráči, kteří předtím bitcoin mít nemohli, dostali možnost ten Bitcoin nakupovat a ten zájem o ty Bitcoiny je prostě enormní. A to nejenom od těch nových hráčů, ale i od těch minulých nebo stávajících velkých hráčů. To znamená, tady je vidět, že ta korekce nebo ta dosažení all time high teď je diametrálně odlišné od těch předchozích. Co to znamená? No znamená to, že budoucnost vývoje té ceny může být od těch ostatních velmi odlišná. To znamená, že je to důvod, ze kterého my odvozujeme, že ta hlubší korekce, kterou jsme očekávali podle normálu, nemusí přijít. E, tuhle informaci potřebujeme e, komunikovat co nejdříve, protože bychom vás neradi připravili o možnost do Bitcoinu e, nastoupit, nebo opět nastoupit, nebo pokračovat v jeho nákupech, protože naše cílová cena, co se bitcoinu týká, poměrně výrazně přesahuje 100 000 amerických dolarů. Jestli to bude 140 nebo 160 amerických dolarů, tisíc amerických dolarů, těžko říct. Důležité je, že pokud se ten bitcoin udrží v růstovém trendu, jakože příliv kapitálu přes ETF ho v tom trendu poměrně jistě drží, tak se tam ta cena může vyšplat poměrně rychle. Myslím si, že to není úplně vyloučeno, že by se to mohlo stát ještě během letošního roku, ale samozřejmě uvidíme. To, co je jisté teď, je fakt, že současné ATH, současná historická maxima, probíhají jinak než ta minula. Když se podíváme na to, proč, tak je to proto, že se na tom trhu očekává nová akumulace pozic. To znamená, že pokud někdo odprodává bitcoiny, tak někdo jiný je okamžitě poměrně rychle nakupuje. To znamená, že tu nabídku bitcoinu, ty odprodeje, ti, kdo tomu trhu rozumí a vidí trochu dopředu, okamžitě skupují, čímž roste pravděpodobnost, že ta cena bitcoinu začne opět růst. Ten prodejní tlak někdo prostě vykoupí. Obchodníci s kryptoměnami během té 15% nebo 14% korekce, co se bitcoinu týká, přišly zhruba o miliardu amerických dolarů. Celkový objem těch otevřených pozic na burzách pro Bitcoin, Ethereum a další dramaticky poklesl. U Bitcoinu klesl během několika hodin o 1, téměř 1,5 miliardy dolarů. Tady vidíte, co Bitcoin umí a že se nevyplatí příliš spekulovat na dramatické poklesy Bitcoinu, protože dramatický pokles Bitcoinu třeba 15-20% může proběhnout v noci během pár hodin. To znamená, že spekulovat nebo dokonce tradovat Bitcoin při jejich nákupu není příliš efektivní a často vede k promarněné příležitosti. Tady na grafu vidíte, jakým tempem vlastně propadl ten open interest, to množství otevřených pozic. Na tom trhu prostě proběhl obrovský výprodej. A vzhledem k tomu, že se ta cena okamžitě vrátila zpátky, tak je možné snadno dovodit, že ty rychlé výprodeje někdo ještě rychleji nakoupil. To znamená, že na tom trhu je obrovský zájem o Bitcoin a z toho my usuzujeme, že ta korekce pod hranici 50 000 dolarů prakticky nemusí přijít. To jsme při natáčení aktuality minule netušili, protože tohle se skutečně stalo během několika následujících hodin. Cenové korekce po průrazech ATH, to je právě to, co je momentálně vzdalující se realita? Protože velcí hráči opět začínají nakupovat. Microstrategy, společnost Michaela Saylora, jednoho z největších fanoušků, zastánců, propagátorů Bitcoinu, bude nakupovat Bitcoin za 600 milionů dolarů. Pokud někdo jako Michael Saylor nakupuje za 600 milionů dolarů na all-time high, tak to určitě neznamená, že ta cena bude dramaticky klesat. Přidává se k němu Tesla. Tesla opět nakupuje bitcoiny. Tesla svého času s velkou slávou nakoupila bitcoiny, pak ho ještě s větším popraskem odprodala, a teď se zdá, že znovu nakupuje Tesla dramaticky na vyšším množství bitcoinů, což je vlastně promítnuto. Tyhle obrovské nákupy jsou promítnuty právě do té poptávky, která vykupuje ty odprodané bitcoiny. Podle Michaela Saylora, spoluzakladatele již dříve jmenované MicroStrategy, jsme na začátku toho bitcoinového růstového cyklu. Ten bitcoin pravděpodobně proráží významnou cenovou úroveň, all time high, aby od ní mohl dále růst. K tomu názoru Michael Saylor dochází proto, že podle všech předpokladů bude zhruba 99% všech bitcoinů vytěženo v prosinci 2034, to znamená, že do té doby velmi pravděpodobně bude panovat růstový tlak na cenu Bitcoinu. Zdá se, že v tomhle trhu chceme být. Já osobně jsem při té předchozí korekci čekal na 37 000 dolarů, kam ta cena nedošla, takže jsem Bitcoin v té korekci nenakoupil. Teď s velkou pokorhou měním strategii a do toho trhu prostě vstupuju, protože nechci příštích Řekněme, 10 let v tom trhu prostě chybět. E, schrnutí. Bitcoin sice dosáhl historických maxim, nicméně stále je v extrémně býčím naladění. E, jakmile se totiž uvolní nabídka peněz, jakmile centrální banky sníží úrokové sazby, e, do Bitcoinu vtrhne nová vlna poptávky, e, která bude těžit z těch levných peněz. Ty velké firmy, které nakupují přes ETF fondy, si budou moci půjčit a nalít ty peníze do bitcoinu. Tenhle ten, tenhle ten, předpoklad jsme uplatňovali už několikrát a nedávno se nádherně potvrdilo právě proražením těch historických maxim, že jsme se nespletli a podle všeho se na trhu děje prakticky totéž jako přes kopírák. Pořád má velký smysl Bitcoin nakupovat, O čem svědčí zejména zvýšený zájem o nákupy těch velkých ryb, těch velkých hráčů, jako je Sailor a další. Ti velcí investoři totiž za prvé rozumí bitcoinu, jak probíhá těžba, jakým způsobem ovlivňuje cenu halving a tak dále, ale současně taky velmi bedlivě studují globální ekonomické a politické události, protože ta ekonomika malinko, o tom bude příští aktualita, změnila svoji podstatu. My totiž najednou zlevňujeme dluhy a k tomu tiskneme peníze. To znamená, je to jako bychom brzdili a přidávali plyn současně v autě, což samozřejmě vede k obrovským tlakům v té ekonomice. Do toho máme geometrický růd zadlužení. Spojené státy se dramaticky zadluží, stejně jako Evropa. Což samozřejmě Mix těchto fundamentů nevyhnutelně přináší inflaci. To, že inflace na první pohled klesá a centrální bankéři si mnou ruce, já to považuji za takovou paralelu, jako by se na potápějící lodi drhla paluba, aby cestující zůstávali v klidu. Jo, prostě ta loď sice potápí, ale cestující jsou v pohodě, protože se dějou věci jako vždycky. Takže já si myslím, že to tak zdaleka není. Respektive, pokud ano, takže skutečně jsme svědky toho, jak se drhne paluba na lodi, která se pomaličku potápí. A proto velcí hráči, kteří mají trošku přesah a vidí dál, než my, kteří se zabýváme tou každodenností, chodíme do práce a vodíme děti do školy, nemáme vlastně možnost se zaměřit. Pokud totiž chceme na tom Bitcoinu vydělat, musíme investovat a přikupovat na základě rozumných předpokladů. A já se obávám, že chování té ceny právě tady, kolem těch historických maxim, je jeden z nejrozumnějších předpokladů pro to myslet si, že ta korekce nepřijde. A pokud, tak bude velmi mělká. Nicméně, podle toho, co se tam trhu stalo, máme za sebou prakticky 15% korekci, což je v rámci toho normálu vlastně dokončený pullback. Podstatné je, že když budeme svědomitě a dlouho průměrovat cenu, tak je úplně jedno, za kolik ten Bitcoin nakoupíte. Pokud naše cílová cena přesahuje 100 000 amerických dolarů, tak je prostě jedno, jestli ten Bitcoin koupím za 66, nebo za 62, nebo za 68 000 amerických dolarů. To je prostě jedno. Podle všeho nás ze současné cenové hladiny čeká alespoň jednou tolik a dost možná ještě letos. To samozřejmě nejde předpovědět úplně spolehlivě, nicméně to, co se na té ceně a kolem těch nákupů děje, tomu celkem nasvědčuje. A pokud chcete profitovat, musíte nakoupit a dlouhodobě držet. Ten bitcoin je na tu spekulaci poměrně rizikový, nebo dokonce až nevhodný. Já vždycky říkám, že. Samozřejmě, je možnost to s bitcoinem dělat, ale je to to nejjednodušší, co ten bitcoin umí. Jako byste chtěli třeba s mobilním telefonem zasloukat hřebíky. To samozřejmě jde, ale mobil umí i lepší věci. A s bitcoinem je to úplně totéž. To znamená, pokud nechcete sbírat drobky a profitovat nebo prodělávat na krátkodobých pohybech ceny, musíte ten bitcoin prostě dlouhodobě držet. Takže znovu opakuju, teď není čas strategii měnit ale strategii dodržovat. To znamená, míříme na naše cílové ceny, Bitcoin přikupujeme, držíme a bedlivě sledujeme, co se kolem Bitcoinu děje, zejména co dělají velcí hráči. Tak, to je za mě všechno pro dnešní aktualitu. Pevně věřím, že dramatické změny na tom trhu nebudou tak časté jako teď. Nakonec i tohle je poměrně výjimečná situace nicméně bylo potřeba na ní upozornit. Za mě je to všechno, děkuji za pozornost a těším se na slyšenou u příští aktuality. Pokud nechcete o aktuality přicházet, zaklikněte si na YouTube kanále společnosti Golden Gate zvoneček, tlačítko odebírat. Naschledanou a těším se na příště.